kdo jsem já, jedno je celkem. Každý z nás v dětství snil o něčem velkém. Dávno dětství je pryč, Příboj je odnes, ale trochu těch snů zbylo nám dodnes. Santa Anna Marie prostřed ven bílá jak sníh, vítr křišťálový z moře bál do plachet tvých. Sen, jenž se mi zdál, s přídí tvou odplul mi vdál. S Bohem touho, s Bohem lásko, už jen z dálky tě zřím, země osudem vím. Santa Anna Marie, vidím tvůj bělosný kým, vítr křišťálový dělí nás na tisíc mil. Tam do modře pěn vezeš můj holčičí sen, s Bohem touho, s Bohem lásko, lodě nevšedních krás, ve snách žilo se s nás, ale zem poutá. Iveta Bartošová a Iveta Simonová. To byla dvojice, která k nám přišla, na kterou jsme si vymysleli perličku. Měli za úkol nandat co nejvíce kopečků zmrzliny do zmrzlinového pohárku. Ano, to byl ten slavný zmrzlinový souboj. Těch prvních 10 kopečků šlo, ale pak to začalo. Ale spadnou, jeď. Neváhej. 11. Učíte jim to. Ještě držíme, furt držíme. 12. Pomol. My taky. Jeď. 13. Maria. Mydlí to. 14. Teď nemůžeme čekat. Teď už nečekaj. 15. Ježiši Kriste. Kolik jich máme? Víte to? 16. Ale to je daleko míň. To je 17. 17. To máme my. Ne, nezdržím se s ním. Ježiši. 18. To chce balans. Zatím držím. A jednou rukou, Pepo, podívej ty stravané. 19. Já jim zmrzím zásadně dvouma rukama. My máme 20. Kolik máme? My máme 25. Při týhle matematice, kamarád, vy budete mít plnou vaničku a budete mít 50. Ještě jsem to vyrovnal. Ne, už mi nevím, jeď dál. Nám to drží skvěle. Pravda vám trochu omrzí. Je to v pořádku, absolutně. Já mám omrzlej prst. 24. Já říkám 24, oni nám to věřej. Ne, tohle to už máme 25. 25? To nemůže nikdy spadnout, člověče. Totiž to má takovou, podívej se, Mirek, jak vypadá. Mám napach tady. Vidí? Ano. V životě jsem neviděl, to chce vyrovnávat, že zmrzlina je takový žrádlo. No, ty nabírej, já budu vyrovnávat. Tak to už máme skoro 30, ne? Takhle nějak asi vypadal ten rekord, ne? Ta Guinnessova kniha rekordů musí být pěkně ulepená teda. Tak my máme rekord, samozřejmě, no, tak to ještě můžeme tam jeden přidat, tam takhle jenom jako na ozdobu, No. Nemrzlej prsty.
Jak malí děti, jak malí děti, no. Jak malí děti.